a budu vás provázet tímto pořadem. Dneska si představíme naše soutěžící. Odkud k nám připlul pan Péťa? Ze samotného Skibidi univerzu. Co? Báru. Pak k nám z lesa přiběhnul pan Liška. Přišel jsem z tvojí stěny. Potom se od někač vyloup Kiwi. Od někud vyloup Kiwi. Největší panoušek. A nakonec je tady dnešní smolař Mates. Když Skibidi přijde na tebe pídví. What the fuck? A můžeme se pustit rovnou k první otázce. Já budu Péťo, spolumotivátor. Takže vybírám bizárek za 1000. Bizárek za 1000. Kdo usmažil čipsy z kuřecích kůžiček? The fuck? Co to je do pudele? Počkej, To bude Baxtrix. funguje to tak, že keď to zle poviem, môžem to povedať ja? Ano. Pravidla Dobre. jsou, kdo to poví zle, dostane minus počet 5 bodů a kdo pak na to odpoví a taky správně dostane ten počet bodů. Ale bacha, když budete chtít převzít otázku a odpovíte ji špatně, dostanete taky minus těch bodů. Áno, dobré. Tak Petr hovor. Řekni Baxtrix, řekni Baxtrix. OK, Backstreet. A to je špatná Chcem odpověď. odpovedať. Chcem odpovedať. Môžem Ano, odpovedať? ano. Láďa Hruška. A to je správná odpověď. What the fuck? Nikto z vás nepozeral povinné nedele? Pozerám, ale mám sklerózu. Jo, ty vole. Kuřecí kužičky a Bára to je bylo na v tej řadě. sprvenej reklame na tú banku. Ale ne. Co vezme ona? Radši jistotu bizárek za 30 zkusím. Bizárek za 30. Kdo nemá drahej merch, jen ty máš málo peněz? Povídá. Ne, ona první. Ne, Ona musí. Práva. je to tady, je to Taras Povrozník. A to je správná odpověď. Kiwi, znal bys odpověď? Jasné. Tak jo. Tady ho bývali všichni, když to byla kauza X-Wing. Koksík je znova na řadě. Bizárek za 500, ja som jutnutý, dobre. Bizárek za 500. Kdo je to Silver? What the fuck? To je zase za otázky tam ty písou. Jako Silver? To je kapr. Počkej. Kapr. To je, Já jsem se měl účastnit, kurva. to je vstup do písů. Řeknu to, napovím. To video začalo, toto je Silver. Babičůvkou, já jsem to zase To je koko. Počúvaj, ja by som to aj tak nevedel, takže to je jedno. nevěděl, to je jedno. A jo, já už vím, kdo je Silver. Tohle je Silver. Nemá rád ukrajinské obilí, protože říká, že je kontaminované. Na rozdíl... To je, Ja som nikdy v živote nevidel. Tuto otázku si nikdo Hej, nepředstavil, počkaj, že- 500, ne minus. to je Už má. Ježišmarja, Nazdravě. komplikace. Lomícko to hacknul, aby zvítězil. Ježišmarja, někdo to tady hacknul. Kiwi, si na řadě. Figyelem aj to lepšie nélkül Magyarom za 1000. Kiwi je proti. Aha, Je. Maďarsko za 1000. Jaká značka vína pochází z Maďarska? Velmi známá. Aj som si do nohy strelil, ako vidím. Kiwi Ta nejznámější, která pochází z Maďarska. Ja neviem víno ani Maďarov. Maďaři se moc pít nedají, Kiwi, ano, správně. Kiwi, zkus víno, ale po maďarsky. Skadiaľ mám vidieť? Keď to Lukas nedá, chcem odpovedať ja. Počkej, jako jo, je to značka. Je to Ona to tam googlí nebo co? balatonská vodička. A já jsem A to je špatná odpověď, Já to Kiwi. chci. Odpovedať. Já to chci. Kiwi, proč to děláš? To si nedal hry. Chce někdo odpovědět? Ja. Ano, Liško? A kávo.
Je to Tokaj. A to je správná odpověď. Pravda. No jo, no. Já vám říkám, že když je, Ještě bylo mi tím mrazem, že veselíčka, tak hrozně vyhlaje. odpadají. Ano, No ty netruškaříš. To- Podle toho, jak se chová ke zvířatům. Kdo to řekl? počkej. Takže. Buď to Šopauli Karel, Co? Jako Co? Já nebudu nic říkat, ale taky mě to napadlo. Plus? Co to nedává smysl? Ještě jsem neviděl citát od Šopaoli nebo Kadel. počkej, jak byla v tom Lighthouse. Já vím, že to říkal někdo na ně asi. Tam, Hej, to zaznělo v Lighthouseu. myslím, že máte víc odpovědí, myslím, že to historii řeklo mnoho lidí. Ne, řekl to jeden člověk. A Ale to ten, možná bylo Dobre, možno viem, možno si to pamätám z a občianky. ten to řekl jako první a je to jeho citát. Aton. A to je špatná odpověď. Výborné. Môžem? Ališka je dneska bold one. Je to pán nemecký filozof Immanuel Kantovič. A to je špatná odpověď. Možno na budúce. Chce někdo odpovědět? Správná odpověď je... Právě! Správna odpoveď. Proč se to tam hází? Lomíci. Správná odpověď je... Paul McCartney. Dobře. Ani nevím, kde je. Ani ja. Já znám jméno, neznám ksicht. Je to jeden z členů Beatles. A Lomíci. Péťo, seš na řadě. Videohry za 1000. Pokiaľ viem, to povedal. Videohry za 1000. To nemůže dělat Kivimu. Pagan Min byl antagonistou v jaké hře? Já to vím, já to vím, já to vím, já to vím. To je za 1000 bodů. Já to chci. On to neví. Mates, je to otázka na Péťu, ne na tebe. On se Jo? hledá, já to vím. Nebola si nechám slovo Matesovi. Kivi prostě nedal Takže hlad. nevíš, Péťo, jaj, to je škoda. Far Cry 4 od Ubisoftu. to je tá lesba, ne? Jaká lesba. Správná odpověď. Je Prozkoumu se znovu na nule. Matez, je to tá lesba divná. Jaká lesba. Porazím tě, Počkej, Felix, by the way. Takový ten čuráček v tom Ano. oblaku. Ano. To měl Tak jo, ale to vyzerá jako... 500, potom 1500 a teďka tam má 500. No protože za 1000 odpověděl jsi špatně. Ano. A jo, vlastně. Felix neprost. Páro, jsi na řadě. Ano, Rio, Proč byl Pagan Min za 1000 do PC? no tak jako já ti nevím, ale Péťu to docela vykolejilo. Tak Ano, nechaj Báro? ho. Já nevím, tak bizárek za 100, ať máme tweet. Ona jede na jistotu prostě. Ona hraje To jinak druhou nic nevím. hru. Který influencer otevřel tajemnou komnatu? Já to vím. To neviem možno ani ja. Já to vím, já to vím, Já- já to vím, Já to vím, já to vím, já to vím, Já to vím. Já My to tu furt říkali Felixonem. já to vím, Já to vím. ne, já to vím, Já to vím. ne, já to věděl, Já to vím. Ne, Ne, můžu držu se mu potom ty. pohádat. Lukáš, Báro, Jak takže jsem ti nevíš. dal předtím No. přednost, tak teď ty mě Jaj, to vole. je škoda. Jistotka je v píči, vole. Já. ne, já, Ne, já. já, Posral, Petr to zatím vždycky vyhrál, to nejsou úplně dobrý šance pro tebe. Předtím jsem byl, minulý kolo štěstí jsem byl předposlední, vole. A točíme. Peter. Mates. kurva, Mates. No. Ale ne, papouch má větší Je štěstí, to- kdo to Péťo? sekal. Snakes. Je to pomalu Snakesy, ano. Ty si otevřel tajemnou komnatu? Hej, dobrý, pomalu, Snakesy. Joj. Co mohlo být? To je takmer mrtkoidný had. Tak, jsi na řadě, zatím vedeš, tak uvidíme. On vyhraje, prosím tě. Dajme hudbu za 1000. Hudba za to bude 1000. Kurt Cobain, vole, tak ať dopadne. Který známý zpěvák je známý tím, že zemřel na HIV? To ví. Hlavný frontman skupiny Queen.
A jeho jméno? Freddie Merkurovič. A to je správná odpověď. Ale co bych i věděla, to bych nějak bude najít. Měl zjíst Quentin Tarantino. Áno. Rio, já nevím, kdo je to Quentin Tarantino. Kdo je to Quentin Tarantino? Môj obľúbený spevák, čo zomrel na HIV, Bob Ross. Kiwi, Bro. Kiwi, jdi na jistotu, kurva. Kiwi, jdi na jistotu. Ben DeVito. Kiwi, nedávej nějakou věc, zase to nevíš. Maďarsko. Ja sa nič neviem. Kiwi, Siastok za 30. on vezme celé Maďarsko. Ale za 30 idem na istotu. Berem si vaše odporúčania k srdci. Ano, a jaké téma? Neslyšel jsem přes ten hluk? Maďar. Maďarsko za 30. Maďarsko. Jaké je hlavní město Maďarska? To byl na Pešť, takzvaná Budapešť. A to je správná odpověď. Nie, Lukas, nie je to len Pešť, je to Budína. No už si sa skombinovali. Aj jeden, aj druhý smrdí. A smrdel. Yep. Smrdí Říkám a Otiga. budú smrť. Z jaké hry pochází postava Jora Dubí? Tu je. Je to ako s Overwatchom, viem čo je to za postav len kvôli pornu. Jak sa volala tá hra? Neviem, ona to bola hra, Luk? Počkej. Je to Fortnite? Ne, vole, to určitě není, vole. Nier, out. Řekni to, kurva. Nier, auto. Nier Automata je správná odpověď. Jupi. To už jsem někde slyšel. Tak mi dej hudbu za 500. Hudba za 500. Prehráva, toto nie je. Tam by byla otázka Skibidi Kdo Toilet. je nejznámější tvůrce parodických písní na světě? Na světě. Čo? To je do písy. Kámo, proč když to bylo za 1000, on měl tak lehkou, vole, a ty píčo. Náhoda, Péťo. Někdy máš holky, někdy vdolky. Parodických písní. O tom, keď to nebude vedieť Petr, tak ja skúsim. Kdyby to bylo v Česku, tak to ti klidně řeknu, no. Počkej, parodických písní. Měl by na to odpovědět Kiwi. Keď to nedá není Petr, tak to PewDiePie. PewDiePie. Je to Miley Cyrus. Peter, prenecháš mi to? Já si typnu, jo, ale to určitě nebude Ano, správně. typni. Míšovi šílenosti. A to je špatná odpověď. Co? Môžem... Mysleli sílenost. Možno je to len trepnutie, ale určite tam niekde hore bude. Je to takzvaný Wirt Al Jankovič, A to je správná odpověď. Kdo to je? Myslím, že je v písi. Maďarsko za 500. Dej si bizarek za 200. Bizal bude zvědět. Já nebudu vědět, kámo. Ani to vypadá. Maďarsko za 500 báro, Maďarsko. Zkus videohry za 1000. Kto to řekl za 30? Když se osvědčil, že ve videohrách nevím nic. Bizárek. Bizárek za 200. Komu chce napálit na jedničku močále lesíček? Bálo, to musíš vědět. Bejrovi. A ano, to je správná odpověď. Aleš Bej. Lukas, to je ten mrtvoidní had. By som to povedal aj tak na každú z tých otázok, takže by som to mal správne. Příště tam dej kategorii Bejle. Psíku s velkým přehledem si ve vedení vybírej na jistotu. Kto to řekl to ne? Aby to bolo symetrické. Jaj, dajme, že... Počkaj, čo, Lukas ešte raz? Aj kto to řekl za 30, aby to bolo pekné. Ne, daj, alebo dobre, nech to bude pekne zoradené, dajme, kto to řekl za 30? Krásne. Kdo to řekl za 30? Kdo ve svém slavném citátu začal slovy mám sen? To je zajímavé. Je to Martin Luther King? A to je správná odpověď. Nice. Kiwi, jsme u tebe. Maďarsko za 500. Maďarsko. Agyánlók, isterekkel, ekemeskel. Eskelekekele fekekek.
za 500. Ano, Kiwi do píse. Maďarsko za 500. Gábor, to je naša špica. Jak se jmenuje největší maďarské jezero? Pane bože. Balaton. Gábor. Balaton. Je to svět. Jaký svět. Hovor, Lukas. Je to Žumberk. Shut the fuck up, Balaton. Lukas odpovedá. Balaton. To je správná odpověď. Mates, já jsem si myslel, že odpovídá Kiwi, jo? Jen tak mimochodem. Ok, vy to před ním jenom. Ale Kiwi je hustej, já mu poradil. Dá, áno, Lukas by to nevie. Okay. Vždycky mi to zeku půvní. Krása. Mates, jsi na řadě. Ne. Videohry za 200. Fun fact, Videohry Lukas, za 200. v Balatone boli henté Alligator Snapping Turtles, lebo ich tam V jaké nejak... sérii se objevil Captain Price? Call of Duty. A to je správná odpověď, vystřelil to jako blesk, anebo 12ník, když poprvé Ty vole, já našel jsem Franky tady byl Brusle. chvilku, jak získal ty Prostě 2000 bodů. Počkej. Pane bože, Romíčko moc na vyhraje. Když zne Kiwi a bává aspoň on. Osvědčil, že ze her nic nevím. Péťo, Okay. ty na řadě. Kdo to řekl za 500? Jo. Kdo to řekl za 500? Já to nebyl. Vím, že nic nevím. Kdo to řekl? Keď to nedá Petr, chcem to dať ja. To zní jako něco, co by řekl Einstein. A to je špatná odpověď. Chcem ja. Zní jak vyjebaný žaludva. To zní jak já. Bol to môj obľúbený starogrécky filozof Sokrates. To je správná odpověď. Koksík dneska válčí. To jsem věděl. Literatura. To nie je literatúra, ty Dylan, on je filozof. Dějepis prostě. Ty. To není literatura. A jsme No, u on je Báry. filozof. Báro, Já už jsem si vybrala, vole, bizárek, to je v píči. Zkus. Hudba 30. Tak je. hudba za Prečo 30. 30? A teraz to nebude symetrické, Baro. Kdo je známý pod přezdívkou Jí? Master Yi. Co do Jediný, co píse. mi napadlo, je vyjebaný jíha, vole. To nedá, Bára, chcem to dať ja. Liska všechno ví, to je vygnuté ta soutěž. No, to protože to liška googlí, vole. Je, To negooglím Když- doslova, je to dobré, poradím, Báre je rasista jak kokot. Já to, jo. Jo, je to milá osoba a mám ho rád, to vím taky. Já jsem to mám A nepochopil Počkej, z vtip. Česka Dobré, nebo no? ne, Báro, je Máš zo ráda sveta, rybí koule? je černov a je rasista Marko, jak jo, človek. ty To Máš je ráda hezké. rybí koule, máš Je, ráda. je tak mimochodem, Barčo, ty otázky nejsou z Česka. Ty jsou celosvětově. Dobre, Báro, černov, Bára rasista neví, jak kokot z jaj. Ameriky. Dobre, tak môžem ja? Ryba. Barčo, takže nevíš? Reálně nevím, vole. Jaj. Já to ty. Kámo, jak se Hej, ja jmenoval som ten sa prvý kokot, vole? hlásil, ty dement. Kdo chce Ja. odpovědět víc lidí? Já. Áno. Tak jdeme točit! Prosím, bože, já chci jednou vyhrát tu točku. Chudák Bohovia Lom- gamblingu ti neprajú, ešte si nevyjebal 30 € na A tipsport. točíme. chudák Lomíčko. Mátes, pojď. Do toho Mátes. Rozjeb toho Maďara na hovna. Nie. Let's A go. Mates vítězí, Mates má slovo. Kanye West? A to je správná odpověď. Bára nevie, kto je rasistický černoch, čo má kuklu a podporuje Hitlera. Či to On je sevnej. Mám svůj. Mhm. Koksíku, Co jsi jsem na řadě. Berem, Lukas, urobíme to si a počkať, nie, musí so mnou Petr, nie, musí so mnou spolupracovať ďalšie kolo, musíš dať videohry za Hej. 30 a ja dám za 100. Videohry za 100. Videohry za 100. Áno, áno. Jaké je příjmení Vita ze hry Mafia 2? mohu potom? Mohu potom? No jo, nie, oni sú šialení. Můžu to? Můžu? Obecný. Můžu? Jo? Můžu? Můžu? Koksíku, víš nebo nevíš? Môžeš prestať vreskať, je to skurvený skaleta, pokiaľ si dobre pamätám. A to je správná odpověď. To mělo být těžké. Neviem, ako pre mňa to bolo relatívne. Som Jo, mafia, já jsem to nevěděla třeba. Kiwi. Mám pakt videohry za 30. Kiwi, měl jsem mám to. Jak se jmenuje hrdina ze hry Legend of Zelda? Je To to víš. Link. Ještě jednou, ještě jednou. Link. Link je správná odpověď.
Pouze dvě věci jsou nekonečné. Vesmír a lidská hloupost. U té první si tím však nejsem tak jist. Film osvícení se... No ta fakt, co tam dělá to osvícení? Co? Co? Felixne, ty jsi to nevymazal z minula. Počkat, on může odpovědět na jedno z toho, on si může vybrat. Platí jen první část. Ne, platí jen první část. To je speciální otázka. Může si vybrat. Albert Einstein. Jsi si tím jistý? Ano, jsem si tím jistý. A to je správná odpověď. Výborne. Prečo tu nemáme v soundpade prečo tu nemáme v soundpade ten zvuk z tých sitcomov, jak tam tlieskajú ľudia? Dej Chudobný. teď já nebo Péťo, ano Jo. Péťo. Hudba za 200. Hudba za 200. Kdo je autorem... Kdo je autorem písní Jedu z hub, Disco Science či Karate? To je To bude Michal David podle mě. Michal David. Je to český interpret. No to mi Počkaj, došlo, nie je to no. ten taký plešatý typek, Tak to je Michal David, to je Michal David. To bude Michal David. Keď to nedá Petr, sem to dať, ja? Je to tvoje finální odpověď. Ano. A to je špatná odpověď. Počkaj, dobre, môžem? Môžem? Ano, Koksíku. Keďže som pozeral Kovyho nedele, tak asi viem, že je to plešatý muž s okrúhlými okulármi, ktorý sa volá Ventolino. A Ventolín je správná odpověď. No je Máme kurva jako víš tyhle ty mrtvé. Je to To proste si- taký divný plešatý typek z tých starých To si to komunistických. Vyska pamatuje do písy. Nebo Kovyho nedele, chápeš? To bolo môj najväčší event, ktorý prichádzal každú nedeľu. Teď prosím pamatuje tam takovou věc, prostě to je crazy. Báro si na řadě. Já vím, že to stejně nemá cenu už, takže aby to bylo hezký, tak Maďarsko za 100. Maďarsko za 100. Ať to vlastně na nula. A Bára získala zlatou cihličku. bodů. Maďari dostali zlato, to určite Byl bolo to v Balatoně. Sigma move. Myslel jsem to udělala jenom, aby to bylo hezký. Lukas, je to zlatý poklad na dne Balatónu. A můžeš odpovídat ještě jednou, Báro. Dobrý, ne, já nechci Kus hudbu za 100. Lukas, ale keďže je Nebo na dne Maďarsko. Balatónu, tak vrch vyčupuje Tak na dvor. Predstav si piráta, čo Hudba za takú 100. poklad v Balatóne. Kdo naspíval píseň, ve které se zpívá si kočka, si kočka, si kočka? Ty vole. Na, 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 Tak na, na, A perfektně vybavená, vole. Já to znám, ale vůbec nevím, kdo to kdy nás zpíval. Ty vole, tak- to moje máma to poslouchá, Můžem kurva, já? jak se jmenujou. Môžem ja. No já si to byl horký, že si můžem. Michal Davida Einstein je tu odpověď na všechno ty písa. Môžem ja? Dobre, Ať rozhodne Gamba. tak nech rozhodne. Chce odpovídat více lidí. Áno, ja a Mate. A tak jdeme točit. A keď to Mate zdá zle, tak môžem ísť potom ja zase? Ano. Jestli jo. Á, dobre. Tady ta hlas se změnila na pojebané kasíno. Pojebané zlaté sihly tam vyhlávají. Je A to si kolem. Je to Elán. A to je správná odpověď. Si kočka. Písničku neznám, Na, ale na, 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 na. To asi není ten z Dano dreva. Zna písničku i název kapely Nebudem vytěžku. Dano drevo kvíz na ďalší týždeň. Počkej, Dajme mi ja, tak dajme Maďarsko za 200. Maďarsko za 200. Toto není milé. jsme tam 100. Je to koňský kokot, ďalej. Co znamená slovo To loufáž? koňský kokot, ďalej. Správně. To je maďarské slovo. Áno, lofáš. Co do píči. Já znám lofas. Zajímavý. Mhm. A Lofáš. Kivic byl na tebe. Kdo to řekl za 200? To je super. Chudaký vy. Kdo víno má a nepije, Ty kdo vole, to hrozny znám, vole. má a nejíje, kdo ženu má a nelíbá, kdo zábavě se vyhýbá, na toho vemte bič a hůl, to není člověk, to je vůl. Kdo Vole. to řekl? Albert Einstein. Albert Einstein je špatná. Dal to Einstein po česky. Dal to Einstein po česky. To je naštve.
Haha, Einstein. A Michal, David to řekl. Lukas to znie jak na Lejbovi Fito vypibo na ľato tajč. Můžu? Můžu já odpovědět? Ano, Mates. Jan Verich. A to je správná odpověď. Jo, To? ten byl přece s tím druhým dementem, ne ještě. Petr má skoro viac negatívnych botov, jak ja A máme tu zvrat. Druhé kolo? Máme tu finální otázku za 2000 bodů. Bálo Kiwi. Mates tak prehraje. A nebo víte co? Za 3000 bodů. Ano, dej to tak. I call bullshit. Dej to tak. Všechno nebo nic, Pelix neudělej celou tu soutěž zbytečnou. Záleží na jednu otázku. Počkej, tak to uděláme tak, že tu otázku dostanou 3 lidi, protože Bara může vyhrát, já můžu vyhrát, tak Oxík může vyhrát. Chudák Kiwi. Mezi váma Ja tiež môžem vyhrať. Ano. mezi váma třema Tu otázku dostanú všetci, aj Péťa. Ano. Aj Kiwi. Jaký je, jaké je jméno? A chci jméno a příjmení Tak to královny, která vyrůstala ve Francii, pak se vrátila do Anglie. To fakt? To je všechno. To je všechno, čekám na dokončení. A ucházela se o anglický trůn s Alžbětou I. To jsem někde, kámo, děják dopíš. A Marie Stuartovna je správná odpověď. Já moc dějte jsem. Ujebal som si ruku do stola. Já věděl, že ta hra je vygnutá od zasádku, když tam přišla To Liska. věděl nějak moc. Pelix ne, poslouchej, když Veze bude mít sutva, ten bude jen trolit a Liska prostě vyhraje tu hru. A nevím, jestli to je tím, že se teďka furt učil, takže je prostě nabiflovaný mozkem. Som gymnazista, to je moja práca posledné 4 roky. Takže vítězem dnešního Skibidi Quizu se stal Liška. Nebyl moc. No, jako... tam Na nebolo druhém ani na místě Skibidi. i polepšil Mates Tak se nás vybejte, vole, mě a to na vždycky třetím byli. místě Bára. A ještě čtvrtý a pátý? A Kiwi tentokrát Kiwi neskončil poslední, ale předposlední. Kiwi je na to. budúce to dáme horší. Velký potlesk pro Kiwiho. Vždyť je Kiwi na tom stejně jak minule, on je zas předposlední. Kiwi už rosteš, příště budeš třetí.